Tady je Rajneesh. Já vás srdečně zdravím. No a než se pustím do vykládání pro jednotlivá znamení siderického inekválního zvěrokruhu, tak vytáhnu jednu kartu pro nás všechny. Tak. Co je všechno tak jakoby společné pro nás? Co budeme řešit? Tak, Ciáš. A Ciáš nám říká, je vhodný čas udělat změnu. Neúnavně pracuj, efektivně, cíleně. Jsi odrazem větší skutečnosti. Zboř ustrnulé struktury a vztahy. Navazuj nové kontakty. Najdi nové místo pro sebe. Světelné pojetí sebe sama ti pomůže objasnit smysl tvého bytí. Tak, to máme společné pro měsíc duben. A řekl bych, že ten Ciáš mi dává jasnou informaci o tom, že přichází jaro. Jednak má krásné barvy, žlutou, zelenou. Já v nich cítím příslib energie a i léčení. No a samozřejmě je tady i to světelné pojetí sebe sama. Máme tady i klíčová slova vodítko, cesta světla, význam slov. A já v tom cítím takové znovu zrození. Po té dlouhé zimě, po té, co jsme vyčerpali své vnitřní zdroje, teď prostě přijde čas, kdy se ponoříme, že chodíme říct do termálního pramenu, do nějakého zřídla naší duše. Navazuj nové kontakty. Nelpi na těch starých. Tak se snažil navázat vztah s určitými lidmi a ti lidé nereagovali, anebo neměli čas, anebo se zrovna nenudili, jednoduše řečeno. A najdi si nové, přátelé. A když tady ty informace čtu a když je takhle předestírám, tak mi přijdou najednou strašně hloupé. Jako kdyby jste to všechno už věděli. Tak proč to potřebujete slyšet od karet? No. Někdy máme dojem, že ty karty jako kdyby měly říct něco závažného. Jako kdyby měly sdělit něco, co nevíme. Co nevíme, asi by nám ten kartář přece měl povědět. Něco, co nevíme. Ne to, co už je tak jako obvěz. Tak jasný. Takže nenechte se zmást tím, že ty karty neříkají nic, co by vás mělo překvapit. Oni vám můžou něco potvrdit. Ale já bych neřekl, že na druhé straně sedí někdo, kdo chce něco potvrdit. Neúnavně pracuj, efektivně, cíleně. To se nemoc dobře poslouchá, zvlášť když po té dlouhé zimě nemáme tu energii. Máme pocit, že jsme vychlem staní, jako že vlastně jsme takový kohoutek, z něhož neteče žádná voda. Jsi odrazem větší skutečnosti. To, že z tebe neteče teď voda, ještě neznamená, že to je špatně. To teď tak může být nastavený. Můžeš si říct, budu pracovat celý týden, pak sedneš k počítači, vyteče z tebe všechno, co tam bylo a ty u toho počítače začneš usínat, pak tě to vtáhne do postele, ty spíš celý den, spíš dva dny, mluvím ze své zkušenosti. No a nakonec se zdá, že jsme selhali. Tak, už začíná jaro, všichni mají energii kolem mě, jenom já jsem pořád prázdný, já jsem pořád bez energie. Jak to všichni ostatní dělají? Jak to, že tam ten se jede projet na kole, tam ten jede někam na výlet? No, v mém osobním nastavení je to tak, že
A říkám v mém osobním nastavení, ale my víme, že se jedná o nějaký odraz větší skutečnosti. To, že někdo energii má, může znamenat, že právě teď má příděl energie. Jo? A je to jako když mnichové tamhle bodgaji budou dělat meditaci pokory a budou chtít, aby je dodělal i ten stoletý stařeček spolu s nima, aby ji dotáhnul do konce, tak vlastně se o něj, tak se o tu svoji energii podělí s tím stařečkem. No a my tady prostě jedeme a 100% furt a dokazujeme si, jak jsme skvělí, jak jsme úžasní, tohle jsme zvládli, tohle jsme dokázali, ale zapomínáme na environment, na to prostředí, které sdílíme, energetické prostředí, které sdílíme s druhými lidmi. A chodí mi říct, že jsme tak trošku skoupí. Jo, skoupí v tom, co dáme ze sebe těm druhým lidem, nebo jakou část energie odevzdáme do celku. Takže nám chybí laskavost, chybí nám tolerance, chybí nám milost. To mi tam chybí, hodně milost. Jakože se ladím na nějaké osobní úspěchy, na osobní zisky, ale neladím se na to, že bych mohl dělat něco z milosti. Ne proto, že mi tadyhle kalkulačka vnitřní řekla, no tak teď můžeš, protože. Takže i když nám tady nepadl Zene Hegel, který vlastně v Andělích hvězdného Avalonu poukazuje na tu milost, tak ten Ciáš jako kdyby nás k té milosti vedl. Proto to vodítko. Jo, Ciáš přináší nějaké vodítko. Potřebujeme se něčeho chytit, podle něčeho jít, tak se zkuste držet milosti. Dobré je třeba po probuzení se na tu milost naladit. Je to někde hlouběji, než leží naše ego. To znamená, mojí konstantní prací by mělo být dohloubat se jako nějaký horník, třeba do hlouby svého srdce a najít tam tu milost, prostě ji někde vykutlat, někde tam ji mám schovanou, já to vím, někde uvnitř sebe tu milost mám a já ji tam najdu. A až ji najdu, tak teprve vstanu z té postele. No, musíte si dát pozor, aby se tam neleželi 2 hodiny, takže by to chtělo určitou vytrvalost v tom každodenním plánu. Jakože každý den se pokusím tu milost najít v sobě. A pak s ní vlastně jít, s ní, v ní být celý den. A pak bude to, že budete chtít udělat změnu o něčem jiném. Je vhodný čas udělat změnu. Co když je to tato změna? Co když to není změna, kterou jste mysleli, že máte udělat zvnějšku? Pak to neúnavně pracuj, efektivně a cíleně, bude mít taky jinou kvalitu, protože to bude něco v duchu, už vím, co mám dělat, už vím, co je mé poslání, už vím, jaký je můj směr, kudy, co. A já teď tou cestou půjdu v milosti, takže pak ta neúnavnost má jinou kvalitu, než to honem, rychle musím něčeho dosáhnout. Tak taková ta nabuzenost ve smyslu toho, jak my vnímáme tu neúnavnost. Efektivnost pak nebude, že jsem efektivní a vlastně zvyšuju svoje obrátky. Budu efektivní, ale budu v milosti. Půjdu tou cestou jemněji a svým tempem, které mi vyhovuje. A teď cítím, že si mám odpočinout. Teď cítím, že si mám sednout na té cestě, teď cítím, že mám přidat do kroku, už můžu zpomalit. Je to takové, jako, že si užívám tu cestu a přesto je to efektivní. To znamená, nedělám nějaké zbytečné věci. Jo? A přemýšlím o tom, co dělám, ale jdu v milosti. Cíleně. Cíleně znamená ne, že jdu po něčem skočit, ale já cíleně směřuji k tomu, co má nějaký větší význam. Jo, to cíleně může být, že jdu cestou světla, co znamená, jdu cestou nějaké milosti. A pak si uvědomím, co to znamená být odrazem větší skutečnosti. Pak tam totiž nebude žádné soupeření, nebude tam žádné, že mám konkurenci, nebo něco takového.
Pak si uvědomím, kolik světelných pracovníků jde spolu se mnou. Nebo kolik lidí cestou světla jde se mnou. Nebo kolik lidí v milosti jde se mnou. Kolik lidí jde v laskavosti spolu se mnou. Chodí mi říct, že laskavost, milost, to jsou slova, která se nejdřív také musím naučit používat. Potřebuji o nich hovořit, potřebuji začleňovat do své mluvy, stejně jako slovo klid. Protože už tím, že to slovo použiju, vlastně nastolím tu vibraci do toho svého života. Zbor ustrnulé struktury a vztahy se tady potom může také jevit trošičku jinak, protože když půjdu v milosti, budu i k sobě víc lásky plnější, budu k sobě víc milostivější a tím vlastně zbořím ustrnulé struktury, co znamená, já nebudu muset něco jít zbourat, nebudu muset zbourat tady to, tamto, ne, ono to jako přirozeně ze mě odpadne. Jo, ale tím, že půjdu v té milosti, tím, že budu v té laskavosti, ze mě spadne to kamení, ta tíha, to něco, co bych za normálních okolností musel odvrtat nebo odkopat krumpáčem. Ustrnulé struktury, nějaké vztahy odejdou. Když půjdu v větší milosti, tak proč by se kolem mě měl tvořit zhluk negativních lidí, jako ve smyslu bezohledných lidí třeba. Jo? Ne. Minimálně se vytvoří prázdno. Maximálně tam přijde někdo v podobné energii. A vztahy, proto i ty vztahy. Struktury, vztahy. Je docela dost možné, že milost vás vyšoupne z práce, ve které máte být, nebo jste chtěli být. Jo? Navazuj nové kontakty, když se cítíš sám na té své cestě, tak vycházej ze svého srdce i s tou energií laskavosti do toho světa. Rozdíl bude, jestli se na zastávce podíváte na člověka tímhle způsobem, anebo se jenom uvolníte a třeba se usmějete. Jo, může vzniknout pocit trapnosti, jo, může vzniknout pocit, že teď to zrovna nevyšlo, ale dobrý pokus. Ten pokus se počítá. Najdi nové místo pro sebe. Úlevu člověku v nějaké frustrující situaci může přinést to, když si uvědomí, že tam, kde je, nemusí být navždy. Jo, tak teď jsem tady. Teď jsem tady v tomhle městě, v těchto podmínkách, dívám se očima do své reality, tak a to tady chodí, tak a to tady vypadá, nejsem s tím spokojený, tohle změnit můžu, tohle změnit nemůžu, ale co, třeba tady nemám být celých 20 let dalšího mého života, ale třeba jenom 15 nebo 10 nebo 5, třeba na té své cestě se posunu kupředu nebo se posunu na jiné místo. A teď je otázka na jaké, o jakém místě já vlastně s ním. Takže ten cíl, jako kdybych chtěl, abych si i pro svoje vyzařování našel i nějaké vhodné místo. Ve svém duchu samozřejmě. Jo, třeba mi pomůže představit si, že žiju v Egyptě, nebo mě pomůže, že si představu, že budu žít v Brně, nebo mě bude těšit, že ve své představě žiju na horách. Jo, každému tam může přijít trošičku něco jiného, co sedne jako přímo vám. Světelné pojetí sebe sama ti pomůže objasnit smysl tvého bytí. A tady se už hovoří o nějakém iniciačním rituálu, jako třeba přijetí duchovního jména. Pokud byste měli zájem, můžete mrknout ke mně na stránky. Jo? A můžu vám zprostředkovat i duchovní jméno. Ale může to být i duchovní jméno, které přijde vám samotným. Bez snu, vnitřním hlasem. Světelné pojetí je vlastně přijetí toho mandátu. Aha. Po mně se teď chce, abych byl ve světle. Abych byl pod ochranou tohoto svého duchovního jména. Takže to světelné pojetí sebe sama vám odhalí něco víc, ještě v souladu s časem, ještě v souladu s tím, jak půjdete tím životem a jaké informace, jaké zkušenosti s tím světelným pojetím sebe sama získáte. No je jednoduché říct,
A ten se schovává za duchovní jméno. A ten ani neví, proč ho má. Je jednoduché schodit nebo se snažit strhnout masku nebo schodit někoho, kdo pracuje duchovně, nebo je jednoduché to udělat. Ale zajímavé by bylo nejdřív si tou zkušeností sám projít a pak si jako sám pro sebe vyhodnotit, je to teď to, co bych měl udělat, strhnout důležitost toho člověka tím, že ho zesměšním, nebo tím, že mu nedovolím, nebo nedopřeju jeho jméno, ku příkladu. Jo? A chodí mi, že i v tom duchovním světě je určitá netolerance. Netolerance jeden k druhého, zesměšňování jeden druhého, snižování důležitosti a jeden druhého. I mi tam chodí, že tam je právě poměrně dost cítit taková jakoby konkurence, která se projevuje ale třeba tím, že přikládáme důležitost, větší důležitost něčemu, než něčemu jinému. Chodí mi teď říct, a to reiki je dneska už slabý, ku příkladu. Jo, že vlastně jako se chovám konkurenčně, jakože abych vyzdvihl to, co dělám, tak musím schodit něco jiného. To si myslím, že je docela dost silný nešvar v ezoterice. A já bych vlastně měl nejdřív jít sám k sobě, uvědomit si svoji cestu, kterou jdu, cestu světla, uvědomit si svoje světelné pojetí sebe sama. A pak čistě jenom respektovat cestu druhých lidí, protože pravda a není jenom jedna, není jedna správná víra, není jenom jeden správný Bůh. Každý máme nějaké vnitřní naladění, vnitřní kompas, který nás někam vede k něčemu, co vnímáme jako svoji pravdu, pravdu svého srdce. Jo. A pravda z našeho srdce je něco, s čím třeba druzí lidé velmi rádi bojují, protože si myslí, že potřebují nás vyvést z té iluze, v jaké žijeme. Takže nezapomínejte na to, že pravda srdce nemá nic společného s realitou ve smyslu realitou druhých lidí. Pravda mého srdce je zkrátka moje vnitřní pravda, podle které jdu, a souvisí to s nějakým mým vnitřním směřováním na základě světelného pojetí sebe sama. A každý z nás má trošičku jiné světelné pojetí sebe sama. Někdo třeba víc karmické, někdo třeba víc hvězdné, někdo třeba víc zemské, někdo třeba víc čarodějnické. A každého z nás to vede k jiným skupinám lidí, k jiným zkušenostem. Ale to, co máme společné podle toho Ciáše, je vlastně ta milost. Milost, ve které můžeme jít, lehkost, ve které můžeme sdílet. Pochopení jeden pro druhého. Takže to je to, co máme společné jako téma pro nadcházející měsíc. No a teď už se pojďme podívat na to, co vyjeví karty pro jednotlivá znamení. Takže si to užijte. Pane, já vás srdečně zdravím, vítám vás u vašeho výkladu. Já si tady budu chvíli míchat karty, budu se na vás sladit, no a podíváme se, co zrozence od 16. září do 3. listopadu vlastně v tom dubnu čeká. Co budou řešit? To je takové jejich téma. Já ty okovy moc nemusím, ale uvidíme, co se tady z nich vyvrbí. No nic moc, teda řeknu vám, pane.
takový jako, chtěl jsem říct nepříjemný trojúhelník tady ten. Okovy, pětka mincí, desítka mečů. Jedním slovem, podvod, nedostatek peněz, konec. Přičemž je to trojúhelník obrácený hrotem vzhůru. Je to něco, co já vlastně jako žiju. Není to sestupující energie dolů, že by to na mě působilo. Zdá se, že mám, a teď budu mluvit, jako kdyby se to bylo, že mám nedostatek peněz. Zároveň teď jako spíš věci sleduju, než bych se těch věcí účastnil. Hlavně co se týká těch peněz. Může mě trápit myšlenka na dítě, na syna, na dceru, jak řeší ty svoje finanční potíže. Mohli mě do toho nějakým způsobem zatáhnout mě do nějaké exekuce, ve které jsem nechtěl být. A teď co? Jako kde mám vzít ty peníze, abych splatil tak velký dluh? No tak to se zdá, že se budu muset někam odstěhovat. Takový nezodpovědný děti mám. To je konec. Pravda je, že aspoň už se ty věci dějou, už je to všechno venku, už se tady nic neskrývá. Prostě je jasný, že tady je nedostatek peněz a je potřeba naplánovat, jak to všechno zvládneme. Nebo jestli já to vlastně všechno nějakým způsobem zvládnu. Je tady vliv ještě někoho dalšího na tu situaci a to tam nevnáší moc klidu. Je to takové neuspořádané, vlastně se to točí kolem dětí, vlastně je to celé těžké. Tak si říkám, kde je nějaký pozitivum. Že to skončí. Tak, protože to je obecný výklad, tak já teď odskočím do jiný vypravěčské roviny. Je tady cítit také, že někdo odešel z života po dlouhé nemoci a bylo to hodně bolestivé. To je další valec těch karet. A teď tady zbyly dvě děti, takže možné je, že jste jedno z nich a teď vlastně si říkáte, jak to celé zvládnete dál, jak to vlastně bude. Jsou tady nějaké cesty kolem toho a je tady kolem toho zařizování a přináší to neklid. Je potřeba k tomu teď nějakých financí, které teď třeba zrovna ku příkladu nemám. Tak a protože to je obecný výklad, skočím ještě do jiné vypravěcké rodiny. Mám děti, kterým se nedaří. A jedno dítě je Bůh ví kde a druhé dítě prožívá velmi těžké ublížení, možná vztahové ublížení. Vypadá to, že ten vztah, který dítě mělo, končí. Není tady naděje na to, že by mohl ten vztah pokračovat. Je vidět, že tady v tom hraje roli nějaká milenka nebo milenky. A je vidět, že tady je partner toho mého dítěte na koni. Jako takový uzurpátor. Jo, takže ty variace tady jako jsou, ale jak můžete slyšet, všechno to je v takové jako tíze. Jo, že to není úplně, jako že bych řekl, čeká vás. Že tady není jako, dobře, že jsou karty vyložené na stole, že se ty věci dějí, není to teda teď ututlaný, už je to všechno venku, což je to pozitivní, už je to všechno venku, takže se s tím dá nějak pracovat, dá se k tomu zaujmout nějaký stanovisko. No podíváme se do karet, co k tomu ještě povědí. Finanční podvody. Odehrává se to v partnerství a partnerka to zůstává na holičkách. Co by měla dělat? Váha. Nepřikládat tomu takovou váhu emocionální, nepřikládat tomu váhu
proto abych se z toho jako nezbláznil. Prostě se k tomu teď jenom postavím. K tomu konci. Může tady být konec nějakého přátelství. Můžu se tady cítit teď velmi sama ve vztahu a vím, že to je zároveň i jako osudové, takže to končí a je to dané osudem. Není to moje vina, není to jeho vina, je to dané osudem. Upřímnost. A hlavně jsme teď k sobě upřímní. I když každý říkáme něco, co druhýho bolí, jsme aspoň upřímní. Tady mi přijde odchod někoho mladýho. Je tady vzpomínání na něj, možná odešel skrz nemoc. Učitel. Něco mě vlastně přišel a tím, že odešel, mě taky něco naučil. Tak se podíváme, co s tím máte teda, pane, jako dělat, nebo proč toho, co to poselství je tak jako těžký na ten duben. Dáda. Abyste planě nementorovali, protože dáda dokáže planě mentorovat, dokáže planě používat moudra, dogmaticky, takže vlastně se mají rozpadnout nějaká vaše dogmata, která jste si udržovali ohledně druhých lidí, mi chodí říct. Jak jste je posuzovali, že vlastně ty události se dějí proto, aby se změkčily vaše hrany, abyste nebyli k druhým lidem tak přísní. Dáda, chodí mi říct, může se to dít nějaké dádě, nějakému Davidovi, Dagmaře, doplňte si ještě nějakou variantu slova dáda. To mi to chodí vyloženě s tím jménem spojený. Zároveň mi ta karta říká něco o prvopočátečním okouzlení. Nechal jsem se okouzlit sladkými slovy, vzhledem, příslibem a podlehl jsem. Obrana. Je čas na obranu. Princip dole oběti, takže ano, jsou tady oběti. Princip nahoře konstruktivní kritika, takže teď je to o konstruktivní kritice, pojmenování těch věcí, vyjasnění těch věcí. A ano, jsou tady nějaké oběti, možná jsem v roli té oběti já, možná je to i můj partner, možná nás je víc v té rodině. Duchové minulosti, to je syntéza, co znamená to, co tady vlastně působí, jsou vlastně takové zbytkové karmické šlahouny, se mi chce říct, že vlastně splácíte karmu teď za některé jiné lidi ze svého rodu. No ale to, co máte udělat je, že se máte začít účinně nějakým způsobem bránit důsledkům a máte tam mít proaktivní přístup. Rozhodně se nemáte litovat, což by oběti klidně mohly dělat, ale vy to dělat nemáte. Máte zaujmout obranný postoj, máte začít zkrátka bránit sami sebe, ať to znamená cokoliv. Ať se bráníte před surovým partnerem, ať se bráníte nějaké exekuci, nebo nějakým postupům exekutorským, nebo ať se bráníte nátlaku svých dětí. Je to jedno, ale v každém případě jděte do obrany. Nenechte na sebe útočit jako v pozici, že tam jenom sedíte. Takže zvednout se a postavit se tomu. Tak tomu vám budu přát hodně, hodně síly. A já se budu těšit příští měsíc. Pa, pa.